A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval jednoho z našich olympijsky úspěšných sportovců, velmi úspěšného Josefa Dostála. Josef Dostál má plno medailí a titulů mistra světa, všech možných titulů, ale teďko teda dovez čerstvou várku, stříbrnej z olympiády a bronzovej z olympiády z Ria, že jo. Stříbrnej jako samostatnej kajakář a v čtyř kajaku bronzovej. A my tady máme video, kde se můžeme podívat, jak jste vyhrál. Viděl jste to? Jak jsem vyhrál, ne, ještě to. Ještě ne? No, tak si to zanalizujeme. Tady jste. No. Mě tam leze na nervy ten žlutej teďko. No mě, to mě taky, no. A vy jste ho neviděl, nebo co? No, bylo to hodně... Bylo to hodně ošklivý, a když už jsem ho viděl, tak už mi nezbylo moc sil. No ne, ale tak co dělat? To vypadá, že má motorek normálně, no. No ale krásný. Krásný. Prosím vás, já jsem se někde dočet, že to je nevýhoda, že jste tak velký pro ten kajak. Jo, asi jo, no. Jo. Tak já nevím, já jsem malej nikdy jako moc nebyl, takže... No ne, ale když jste toho tolik vyhrál, tak si říkám, a kde je ta nevýhoda, když všude vyhrává? Asi něco dělám jinak ve vodě, no. Já bych teda měl říct, že tady máme zácný pány v první řadě z čtyř kajaků, že jo? No to, to jsou moji kolegové a kolegové, no. Vlastně medailéři bronzoví. Já bych řekl medailista, ale vaše slova. My jsou čtyři. Teda no. K vám jsou ještě tři, že jo? Lukáš Trefil, Daniel Havel a Jan Štěrba. Bronzový! Teda, když už jste tady všichni čtyři, jde to tam, když takhle jedete, neříkejte, že všichni dřete stejně. Co? Kde ne, známe tak... jako největší flákadlo, tak... To nemůžeme říkat přece. Ale všichni tam nedají stejný výkon, ne? Máme to tak rozvržený trochu, ale myslím jo. Si, že ve výsledku asi jo. Jo, vy to máte rozvržený na začátku a další. Jako no, tam hopujeme tak jako třikrát dohromady. A vždycky někdo zařve? No, to řvu já zrovna. Jo, a kdyby se zařval, abych řekl, teď ne? To by bylo něco špatně, teď no, ale... zrovna? To by nešlo. No, my to máme krásně rozdělený po těch, tam jsou 250 metrový intervaly. No, tak vždycky jednu tu 250-ku jede jenom jeden, ostatní jako dělají, že jedou. A... Že jedou, jo. No a takhle jde vlastně do cíle a vždycky jeden neč... Čekáte na vlnu, no. Ale... No a teďko, prosím vás, jenom tak stručně, jestli byste mě to mohl vysvětlit, když už jste tady. Kdybych někdy se do toho pustil ještě jako, jo. Já vám teda, ještě tady dám jsem přes dárek, všichni mám nosit drezy. Tak já jsem si dovolil... To jste hodné, já jsem si dovolil tady kalhoty. To jste hodné. To jste ale dostal oficiál, to jste dostal od státu, jako, že? No, takže to je vlastně, to není dárek ode mě od Českého svazu kánoistů. Ne, to bylo ode mě, to jste dostal ode mě vlastně. Takže vlastně dárek od vás pro vás. Jsou moje daně, no, ale... Dobrý. Ale co jsem si pro vás připravil přímo ode mě? No. Tak my tady máme kajak, bohužel se na něj nedá sednout, ale já jsem si pro vás připravil jednu takovou věc. No. Já jsem totiž vzal sedačku. Jako sednout se na něj nedá, že bychom ho rozlomili, jo? No právě, já jsem vzal sedačku. Mám tam tady, aby se to, na to zkusíte posadit. A to mě možná bude i vyhovovat, no. A můžu si dát takhle? Můžete. No, že se mi bude takhle líp jako sedět. No. Tady máme pádlo. No. A to v tom sedí tak křesle. To já takhle jako... To kdybyste mě viděl na kánoji, lidi říkají, on jak křesle a... No. A já, hele, takový Vinetův křesle, no. No, a my jsme mysleli, že bychom vás dali do reprezentačního týmu, no, tak. Já bych teďko už ne to. Ne. Já už se na reprezentaci necítím. Tady je bordel, že to máte takhle, že jo, že to není
obě strany stejně. Jo, to už je vyšší dívčí. Ne, ale jak to je? Čili takhle a teďko... No, ty musíte v jedné ruce protočit. Takže tady tu máte fest a tady, když zaberete na druhou stranu, tak tady tu musíte povolit a to pádlo povotočit. No, dobře, a teďko na to musím myslet celou cestu, že? No. Teď, kdybych to přetočil touhle, tak pojedu dozadu, nebo co? Ne, tak by to vypadalo tak, že byste zabral takhle kolmo a už byste tam letěl do vody, no, takže. No a pak, když jdu do finiše? No. No tak, já nevím, to... No jak zrychlím, jako? No to dělá Honza Štěrba v tom štyráku, že to je jeho poslední tráť. Jo, tam jenom... voličem dál víc potom. Jako, že se to zrychlí jenom ten pohyb teda. No. To je právě krásně na tom štyráku, že tam nic jako není poznat. Ne. No, tak ne, se ale... zeptal prvně. No ne, ale jestli tam je něco, jako liší se to od toho běžného tempa na tom začátku? No, no asi to... ne. Nebo... Je to rychlejší celý, no, potom. No ne, rychle, ale jako, že bych vyndával to dřív z vody, nebo... Ne, to musíte právě se ještě víc zatáhnout, jako víc postrčit tu loď. To je právě opřít se o tu vodu, to je ten cit v té lodi, no. Ta ne v lodi, ve vodě. No to umím. Já vás vezmu někdy na kajak, abyste... No ale opřít se o tu vodu umím. Jo, dobře, no, dobře. Jako, to rád slyším, no. Že se trefím a zaberu. No. No, pak druhej a o tom zaberu. To je... Jste hodnej, že jste mi poradil. No tak tohle mě stačilo na ten základ, já myslím, že letos stejně na to nedojde. No, ale na druhou stranu u vás je zajímavý, že vy jste z takový vlastně jako umělecký rodiny svým způsobem. Že jo, maminka zpívá. Maminka zpívá. No. No, tatínek je vlastně výtvarník současně, že jo? Jo, pravda, no. A vy studujete nějakou potravinářskou nebo co školu? No, chemicko-technologickou. Chemicko-technologickou. Mm. A proč? No, tak mě, já to mám kvůli střední škole, že mi tam nikdy jako chemie moc nevadila. Vám nevadila? Ne. Nikdy? Tak já jsem se to neučil, vždycky jsem tak jako nějak procházel. Jo, já jsem se to učil a propadl jsem. No a pak jsem na vysoké škole jako zjistil, že to tak moc jako neumím, tak jsem se začal učit a teď mě začal i bavit. To děláte třeba jako trénink toho čtyřka, jako všichni čtyři najednou? Ne, tam se jezdí zase jako každý zvlášť na těch trenažerech a jo. Všichni najednou jezdíme pak až na vodě zase. Když je teplo. Od tepla. A vám nějak jsou schopný změřit sílu nebo něco? No, tam nějaký budíky, který ukazujou, jo. No, jak silně taháme a tak. No a jak silně taháte? No nejsilnějc. No a vy taháte třeba kolik? Tak na vaty třeba jaký... Na vaty, no. No na vaty. Tak to záleží jako intenzitou třeba, jako... To je hrozně složitý. No ale není. Ale ne. Není. Tak mě to řekněte, já si to no, přepočítám. Tak třeba víc než dvě na kole. Ne, to je jedno, já jsem si kolo na vaty ještě neměřil, ale... Ne, jak kolem třeba nějakých 240 W. 240 W? No, na těch intenzivnějších tréninkách. S jakou frekvencí? 70 za minutu. Za minutu? No. 240. A vy máte kolik W? Na tu vyšší intenzitu jak 220, to má určitě víc, ale při frekvenci třeba 80, tak... Vy máte zase větší frekvenci? No, ono se to tak jako různě prolíná. A vy, kolik máte frekvenci? Já mívám jakoby většinou nejnižší, ale... Frekvenci? No. A s vatama jste na tom já? A myslím, že jsme na tom tak podobně všichni. Jo? Mm. 320. 320. S váma už by se dalo svítit. Na vás by šla zapnout lednice. No ale, tak Josefe, vy jste z takový umělecký rodiny, to je překvapení, že takovej sportovec, co ještě dělá chemii, no. Tak jste takovej trošku zvláštní v té rodině, ne? Jo. Ale vy prý taky jste zpíval hymnu a tak, jako jo. Dobře. Někde jsem to četl v novinách, no. Že se vždycky radujete tak nahlas. No to jo, já spíš vyřvávám, než abych zpíval. Jo. No něco jste zpíval, někde jsem to četl. No to bylo strašný. Co jste zpíval? No tak já jsem si zpíval, jak jsem byl nervózní, tak jako normálně ve sprše, to je dobrý, jo, ale jak si nervózně se rozklepe hlas a to nejde. No ne, ale co jste si zpíval, protože já to čer v novinách. Jo, tohle, tak to bylo asi v Račicích, no. No ale já jsem slyšel, tohle jste zpíval nějaký Armstronga nebo co? No. To zpívá maminka, ne? To zpívá maminka, no. A jak on to zpívá? Dobře, já si stranu. Jo, vy to děláte jako legrandu takovou. Ne, vážně ne. No ne, ale vy jste zpíval, já jsem to někde čet Armstronga, Wonderful Life, nebo něco takového, ne? Wonderful Life? No. Nebo World. Nebo World vlastně. No. Wonderful World. Tak. Kterou verzi chcete? Já bych si ji nechal zpívat od maminky, mohl bych.
Maminka může zpívat taky. A kdo, vy taky budete zpívat? No, já tam s váma půjdu. Jo, se mnou. No a chlapíci taky, ne? No to by mělo, tak, tak jako jsme ještě jsme jeden tým, takže bychom měli dohromady. Víte, o co jde? Taková jako, tam no, tak, když tam jenom půjdem, tak klidně. Tam půjdem s váma. Pepa bude zpívat a my tam no, půjdeme. To ne. Hele, já tady mám texty připravený. Tady máte texty kluci anglicky. Tadyhle máme takhle, hele. No. Tak. Tak, dokonce budu mít i pro maminku. No a jdeme tam, pojďte. Pojďte. Prosím. Paní Dostálová, prosím. Mohl bych se... Tak. No, taky. Chcete text? Potřebujete ho? No to ne. No. Oni se z toho chtějí vykroutit, že? Jak jsi to ne, taky slyšel? Ne, počkejte, já vás seřadím, pánové. Tak. Tady máte Josefe, běžte takhle vedle maminky, to bude dojemný, běžte no. Tam. Chlapíci, vyběžte za ně takhle, tak jako, abyste byli vidět pro lidi, ale necháme také dostávat víc vepředu, tak. Ještě trošku se tam posuňte. A takhle se ten mikrofon v životě nevidí vysoko. No, vy máte mikrofon tady, prosím. No a mě berte, že jsem takový jako vlastně dirigent a organizátor. A vy si s náma nedáte teda? Já si s váma dám, ale tak jenom v záchvatech takové. No a kapela to spustí, tak teď to převezmete. A ty pojď taky teda, Davide, ty pojď pomoct. Ale je to v té klučičí tónině, já jsem trošku nevýhodě teda. To jsem si ani nevšiml. I see trees of green, red roses too, I see them blue, for me and for you, and I think to myself, všichni opravdu. What's a wonderful world. Dostáváme tady. Dostal family! Výborný! Jo. No. No, tak jo. Nebo opravdu. Já mám tady ještě... Vy děláte všechno dobře. Když už máte teda ty kraťasy, no. Tak my jsme tady s klukama, mám takhle tady počmárali ještě dres. Ježiš, to jste hodný. Ale ten máte už jako v malý velikosti, takže... Aby, jak v malý velikosti? No, abyste se do něj vůbec vešel, že jo, taková korba, tak to. Je to jenom XL-ko. XL-ko? No, jenom. L-ko. Elko jenom. No to si nebude. To by ještě někteří brali, že to je národní hanobení, kdybych si to vzal já. To já si nemůžu dovolit. Nehledě k tomu, že to je reprezentační, že jo? No. Spodek mám reprezentační pořád. Josef Dostál!
Čekajte. Jsem sice řekl Josef Dostál, tady jsou ty medaile, ne? Jo, to musíte takhle s tím šoupnout, takhle. Jo, já si, počkejte, já mám tady totiž. No, oni se totiž těch krabičkách... Já myslím, že to jak s tou peřinou, ale... Ne, oni se v těch krabičkách totiž hrozně šoupou. No a tak... Tak já musím nosit tady takhle špičkách. Ještě musíme ukázat tohle, která? To je, no, stříbrná, no. Tohle je stříbrná. Takhle. Josefe, vám i vám, pánové, děkujeme moc krát. Taky děkujeme. Děkujeme. Máte tolik medailí, že než to poberete, že jo? No, nemám z toho Armstronga, jako trochu, jako vyřve se ten hlas, no. No to je jasný. Já už jdu.